Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte v Aréně, v každodenním diskuzním pořadu. Pořád i v jednom z nejoblíbenějších diskuzních pořadů všech televizí. A nejoblíbenějším tady u nás na Barrandově. Já vám představím mé dnešní hosty. Musím rychle, protože nás je pět a máme na to necelou hodinu, na celou naši debatu. Helena Horská, dobrý večer. Za pozvání. Hlavní ekonomka Raiffeisen Bank a jedna z nejznámějších ekonomických tváří, dalo by se říci. Děkuju. Tak, Robert Šlachta, ten ne ekonom, ale vlastně ne politik. Co? Politik Robert Šlachta, šéf přísahy. Robert Šlachta, šéf přísahy. Děkuju. Robert Šlachta, James Bond, nebo tak. Pan Bžoch, poslanec za hnutí ANO a čistokrevný politik. Dobrý večer. Dobrý večer. Tomáš Pavelka, mladý politik za Starosty a nezávislé. Dobrý večer. Dobrý večer. A Martin Kupka, velmi známý politik a perspektivní politik. Mám říkat, pane poslanče, pane ministře, pane skoro ministře, pane náměstku. Stačí Martin Kupka. České hejtmanky, dobrý večer. Pane. Dobrý večer, díky tak, za pozvání. Rádo se stalo. Tak a já začnu u dámy. Teď nebudu dávat jednu otázku pro všechny společnou. Pojďme rychle. Paní Horská, ta čísla nákazy nevypadají dobře. Lze očekávat, že v příštích dnech budou přes 10 tisíc. Uvidíme, jestli bude překvapení nahoru nebo dolů, ale lze očekávat, že budou poměrně vysoká. Lze očekávat poměrně vysoké počty hospitalizací, lze očekávat prostě negativní vývoj. Když se tak koukám na reakce vlády, a teď už jakýkoliv, tak většinou přichází jako pozdě a špatně. Většinou reagují na špatnou situaci, jak víme, ta brzdná dráha související s covidem je jakoby dlouhá. Mně nevychází nic jiného, než poměrně jako výrazné zasahování do života, jinými slovy lockdown. Vychází vám něco jiného? A pokud ano, co to bude znamenat pro ekonomiku? Tak já věřím a doufám, že mi nebude vycházet nic jako lockdown, nic jako uzavírání ekonomiky. Proč? Že doufám a věřím, že jsme se poučili. Jsme lidé a člověk by se měl poučit ze svých chyb. A pokud nechceme dělat stejné chyby, jako jsme dělali předtím, tak bychom měli, a přesně to jste zmínil, předvídat ten vývoj. Tak trošičku hlížet a dívat se dopředu, co se dá udělat, jaké preventivní opatření fungují, které nefungovaly, a vlastně předcházet tomu rozšiřování pandemie. A já opravdu věřím a myslím si, že tady máme nakročeno k tomu, že nemusíme uzavírat ekonomiku, nemusíme samozřejmě zpřísňovat některé hygienické podmínky, asi budeme muset. A neznamená to, že bychom měli vyloženě zavírat nějaké provozy. Ale je to o naší odpovědnosti každého z nás, protože jinými slovy, tam, kde končí naše svoboda, začíná svoboda někoho jiného. A pokud nechceme nikoho ohrozit, musíme se také podle toho a hlavně zodpovědně chovat. No ne, teď je to v podstatě jeden týden nová situace, kdy taková ta určitá jistota, že už je to nejhorší za námi, že ta hrůza loňského roku, konce loňského roku, loňských Vánoc, ledna a února už se opakovat nemůže, tak tahle ta jistota vzala za své. A teď prostě vidíme, že se v pohodě opakovat může. Za jiných podmínek, s jinou ochranou. Jinými slovy, máme skoro 60% očkovaných, ale opakovat se může. A teď s ohledem na státní rozpočet. Státní rozpočet je v mínusu ke konci října 335 miliard, což pro mě teda bylo poměrně velké překvapení, protože žádné... Pozitivní nebo negativní? No negativní, jo, protože žádné velké výdaje související s covidem už nemáme. A to ten mínus prostě narůstá tempem řádově 30 miliard. Vás musím opravit a možná máte pocit, že není. A mě to také trochu překvapuje, protože my už jsme zažili ty největší vlny, ale stále tam máme přes 100 miliard covidových pomocí, které jsou vyplacené jenom v letošním roce. Takže covidové výdaje tam jsou. Já za mě se také ptám, proč tam ještě jsou. A samozřejmě budeme se bavit o těch dalších covidových výdajích do zdravotnictví, které jsou oprávněné, ale ne do podpory biznesu jako takového. Takhle, já to myslím tak, že za srpen byl mínus zhruba 20 miliard a tam už žádný výdaje mimořádné nebyly. Za září byly další desítky miliard, přes 30 miliard mínusu a tam už žádné zvláštní výdaje nebyly. Pokud teď budeme čelit další covidové vlně, tak už tam zase zvláštní výdaje budou a pak ten schodek
výrobek se bude jako měsíční běžně pohybovat okolo 50 miliard. To je moje hrubé vidění světa, což mi přijde jako děsivý. Budou, pokud nebudeme šetřit. To znamená, tady opravdu je potřeba, a tady si myslím, že nechám pole působnosti politikům. Teď jsem naznačil, kam chci vést tu debatu. Protože si myslím, že my jako ekonomie dávno voláme po tom, že tento rozpočet je dlouhodobě neudržitelný a politici musí s tím něco udělat. Pane Kupko, tak a teď to téma je nastoleno. Takhle jsem to s dámou jako rozehrál, abychom se dostali od covidu k ekonomice, protože ono to spolu strašně úzce souvisí. Jo. Já jsem jako zmaten. Jo. 30 miliard měsíčního schodku bez mimořádných výdajů s covidem. Teď nám hrozí, že mimořádné výdaje budou a můžeme se dostat k dramatické situaci. A přesně v téhleté době budete pravděpodobně přebírat vládu. A všimněte si, že z vás nelámu, jestli budete dělat ministra dopravy. Za to děkuju, protože podstatnější je opravdu to, jak se vypořádáme s tou aktuální situací. A důležitá zpráva pro ekonomickou sféru je, že ta vláda je připravená opravdu udělat úspory, které se ale nedotknou tolik života lidí, dotknou se chodu toho státu jako takového. My jsme už v loňském roce představili návrhy úspor, které spočívaly zejména v tom sáhnout na neobsazená tabulková místa na ministerstvech. To je úspora v řádu několika miliard. Sáhnout na ty úředníci nebudou nadšený, že jo, protože ty peníze, které jsou na ty neobsazené místa, oni si jako mezi sebe rozdělej, že jo, takže teď budou jako trošku naštvaný, že na druhou stranu je tady ale potřeba říct, že to jsou peníze prostě neobsazených míst. No. A stát je v téhle situaci prostě nemá rozdávat. Konec konců žádná firma si přeci nemůže dovolit jen tak nakládat s penězi, které nevydělá. No, stát je v tomhle podobné situaci. To přece nejsou jeho peníze, to jsou peníze těch, kteří v tom státě žijí, kteří odvádějí daně. A o to jako, a může být nepříjemný teďko. Úsporněji by s nima ten jako, stát měl nakládat. Já vím, že nejde o úplně jako drastická čísla, ale první, co jsem teď od vás slyšel, je, že budeme mít o jednoho místopředsedu sněmovny navíc, protože to nevíde, aby hnutí ANO mělo dva, tak musíte mít šest. Já vím, že to je pár korun, ale přeci jenom. A budeme mít taky o dva ministry navíc, jsem slyšel. Ale nebudou mít prý ministerstva, budou mít jenom jako ministra a ten bude mít pár náměstků a řidiče a že prý to stačí. Ale to nevypadá jako dobrý signál. Na druhou stranu to, kde opravdu my navrhujeme vytvořit ta místa, tak jsou alternativou něčeho současného. Konkrétní příklad je místopředseda vlády pro digitalizaci a digitální transformaci. Tu roli do jisté míry v současné době zastává zmocněnec vlády pro totéž téma. Ten pan Dzurilla. Ale ukázalo se, že proto, aby se opravdu podařilo lépe sladit práci jednotlivých ministerstev v oblasti elektronizace, té užitečné elektronizace, která má stát ušetřit peníze, tak je potřeba někdo spolu. Ne, jako snažíte se dobře mi to vysvětlit, já chápu, akorát tam 5 stran a 15 ministrů nestačí. A to je další důvod, ke kterému bych se dostal, ale důležité přece je i z hlediska už krátkého odstupu. Jaký reálný ekonomický efekt to bude mít? Podle toho ta vláda bude posuzovaná. A covid, teď ta drastická čísla, ten hrozivý vývoj, bohužel už teď jako tušíme, co se bude dít, jo. Tušíme, když budou havarovat jedno opatření za druhým a budou růst počty nakažených a budou růst počty hospitalizovaných, co se bude dít, že prostě budeme směřovat k lockdownu. Mimochodem, profesor Válek to dnes říkal, že ta čísla jsou nepříjemná. On doslova řekl, smrdí to lockdownem, pokud se s tím něco neudělá. A ode mě nikdo takovou větu neuslyší, mimo jiné proto, že pro i kondici ekonomickou, ale i pro psychickou kondici lidí po tom, co zažili covidová období. Teď se přidám k té výzvě jednak k odpovědnému chování, ale zároveň k racionálnímu vnímání toho, čemu čelíme. Ta situace je zásadně odlišná od stavu před rokem. Například v tom, že velká část, byť ne úplně všichni, ale velká část té nejrizikovější skupiny je naočkovaná. A zcela prokazatelně to očkování přispívá ke klidnějšímu průběhu toho onemocnění a má v méně častých případů. To určitě. Fatální následky. To určitě, akorát je pozdě. Jo. Já teď si rýpnu do pana Bžocha, kterému dám jako slovo, ale víte, máme zhruba 60% lidí, necelý 60% lidí naočkovaných. 400 tisíc seniorů naočkováni jako nejsou. Dali jsme tady v podstatě volné pole působnosti jako šílencům typu Volný blok a takovýhle uskupení, který si na tom odporu k očkování udělali v podstatě politickou kariéru. Jde to hrozně pomalu a ten virus nás zase předběhl.
Pochodem, stav toho očkování považuji za jeden z nejhorších výsledků téhletý vlády. Jo. A já bych chtěl znovu využít té příležitosti a chtěl bych oslovit všechny diváky, kteří se třeba ještě neočkovali a jsou v té nejrizikovější skupině, aby se podívali na reálná data, reálná fakta o tom, že lidem očkování skutečně pomohlo, že je zbavilo třeba těch vážných průběhů a zachránilo je před velmi nepříjemným pobytem na covidových jednotkách. A to je důležitá zpráva. Tohle je reálný efekt. A to, co my jsme mimochodem přímo navrhli a vyzvali k tomu vládu a pojišťovny, aby adresně oslovili všechny neočkované, zejména ty, kteří jsou v té nejrizikovější skupině a předložili jim fakta. A zároveň zapojili i praktiky, praktické lékaře do toho očkování. Akorát... To se naštěstí ve větším rozsahu děje. No ale pozdě. My jsme ale nemohli podniknout jako víc kroků. My jsme teď také vyzvali k tomu, aby se opravdu testovalo ve školách antigenními testy vždycky v pondělí po návratu z toho víkendu, protože to má svůj efekt. Samozřejmě, že není možné dosáhnout absolutních čísel, ale jde o to zmírňovat ty dopady. A tady je opravdu celá řada konkrétních kroků. Teď jsem jich pár zmínil. A za mě nejpodstatnější v té situaci, které čelíme pořád, je ono očkování, včetně očkování třetí dávkou, protože to zcela prokazatelně má ten efekt k ochraně lidského zdraví a k tomu, aby rodiny nekončily bez svých rodinných příslušníků, bez těch, které mají. Rád. Pane Břuchu, já jsem tady řekl takovou jako odvážnou větu, ale trvám si na ní, že ten stav pro očkování považuji za obrovskou prohru. Jo. Pro obrovskou prohru. Měli jsme dostatek času na to, abychom to prostě zvládli, zlepšili. Máme, ano, 58% není tak hrozné, ale ve srovnání s těmi zeměmi, které si mohou dovolit jako s úsměvem a odvahou čelit další vlně covidu, je to prostě zoufale málo. Mimochodem 400 tisíc seniorů prostě proočkováno nebylo. Tady se trochu nesouhlasím s panem Kupkou, protože oni chránění nejsou. A při současné nakažlivosti se s tím virem potkají. 400 tisíc lidí je opravdu ohrožené. No a to je jedno, že podlehli těm různým řetězovým mailům nebo já nevím, podobným dezinformacím, ale prostě očkování nejsou. Ale jo. To já jsem nespochybňoval, to mě radí také a jenom říkám, že přece jenom v odlišné situaci jsme, protože přece jenom těch 60% a v případě těch starších lidí je to 80%, ano. Abychom byli poctiví vůči tomu číslu. Ale mě taky vadí, že vlastně žádná pořádná kampaň ve smyslu dostatečných informací, kritických informací o efektu očkování neproběhla. Pane Břuchu, víte, ale ta kampaň jako opravdu neproběhla. Ono jako je natočit televizní spot, kde se řekne tečka za atomu, ani já nerozumím, připomíná mi to značku sušenky, ale to tím nemůžete čelit nějakým řetězovým mailům a přesvědčování lidí, kteří podlehli těmhle dezinformacím. Prostě tu televizní reklamu neuděláte. Tam opravdu museli chodit praktičtí lékaři, lidé, kteří oni důvěřují na menších místech a vysvětlovat. Pustit v televizi reklamu. Tohle to, co vy teď říkáte, se ale dělo. To, že byla televizní reklama, ano, byla, ale byla to část té kampaně. Já si myslím, že se snažila celá vláda, snažili se všichni poslanci, snažila se i opozice a neustále jsme o té důležitosti toho očkování mluvili. Ale výsledek je mizerný. Pokud některé lidi prostě nepřesvědčíte ničím a někteří leží na jipce prostě neočkovaní a jsou tam na přístrojích a stejně si trvají na svém. Tak já vám dám příklad. Prostě umřou svobodní. Já vám dám příklad. Já jsem s tím nic neudělal. Ne, já vám dám ale příklad. Udělali jsme aspoň to, že jsme otevřeli. Což já nepochopím, ale je tam velký zájem o to neregistrované očkování, kde tam teda jsou lidi radši frontu, než aby se zaregistrovali, což je v pořádku a vidíme, že ten zájem taky roste, takže někteří prostě pokud ale ten důvod je ten, že se zrušily testy zdarma. A to není pravda, ty jo, to je jako jednoduchý. Už byly předtím. Ne, zrušily se testy zdarma na potvrzení bezinfekčnosti potřebujete test. Lidé, kteří by si měli platit několik set korun za testy, tak prostě volí teď to očkování. To je správný krok, akorát přišel v úplně blbou dobu. Jo. To se mělo samozřejmě udělat v červenci, když byli nakažení v desítkách lidí a měli jsme dostatek času reagovat. Jsem nepříjemný, že jo? No, nejste nepříjemný. Já jsem, když jsem tady byl u vás naposled, tak já jsem říkal už tenkrát, že já bych byl pro, aby se placené to testování zrušilo. A nejenom ne z toho důvodu, abychom lidi donutili k očkování, ale kvůli tomu, že to taky neuvěřitelné pro naše zdravotní pojišťovny. Ale je to jeden efekt. Ale já bych čekáte nějaký lockdown? My nemůžeme reagovat na to, když se celé léto ty čísla vyvíjí se dobře v září, v říjnu. A ten zlom je samozřejmě najednou velký. Ale to se nedá odhadnout přece. Na to nemáme data. A každá reakce je vždy na ty čísla, které dostanete na ruku. I tak je to v ekonomice. Celá řada odborníků prostě říkala, že lze očekávat s podzimním měsíci zvýšení nákazy, že se říkali, to chová. Viděli okolní státy, ale u nás se to samozřejmě nedělo. A už jsme si několikrát zažili, že ten virus téhle podobě delta se chová tak, jak my nemůžeme předpokládat.
Já co vidím rád, že aspoň je dnes větší zájem o ta očkování. Já vím, ale to teď jako neřeší náš problém, protože pokud by i všichni 100 000 lidí přišli příštích dnech se očkovat, tak ta ochrana začne až za 14 dnů, 3 týdny, kdy zdá se ta vlna nákazy bude kulminovat, pokud ta opatření zaberou. Pokud nezaberou, tak mohou kulminovat až skutečně v prosinci a pak... Ale v tuhle chvíli, ano, to očkování samozřejmě má nějaký rázdy zabírá, ale v tuhle chvíli jsou platná opatření. Ta opatření byla platná i předtím, ale musíme si šáhnout do vlastních svědomí všichni, jak se ty opatření dodržovala. Jestli se drželi v restauracích, jestli se drželi na akcích. A bohužel nedržovali. V tom to je, jo. Ty lidé teď budou čelit riziku dalšího uzavírání. Upřímně řečeno, já schválně používám ten lockdown, protože ho lidi nenávidí to slovo. A chci tím provokovat, ale částečný lockdown de facto už máme teď. Lidé málo kupují vstupenky do kin, do divadel, protože se obávají. 10 000 žáků už teď jsou v karanténě. To v podstatě není nic jiného než částečný lockdown školství. Teď už lze očekávat, že zase to odhodlání vlády, že se budou dělat jenom regionální opatření v jednotlivých okresech a tak dále, za chvilku veme za své, jako vzalo vždycky, a přijdou centrální opatření. Navíc lidé opravdu jsou unavení a upřímně, já vám dám takový příklad. Jo. Já docela rád sleduju na české televizi, rejpnu do mý oblíbení české televize, ten pořad Stardance. A jako přes 14 dní tam byli všichni bez respirátoru, několik set lidí tam tančilo, veselilo se, pak se jich tam několik nakazilo, teď tam teda z respirátory byli a teď jako se chlubí ve všech médiích tím, že to budou natáčet a budou bojovat a rezistentně proti covidu budou natáčet dál, což je jako mimochodem bezvadný příklad pro lidi, jak nedodržovat opatření. No. Tak já jsem úplně klidný. To nerespektovat. Já jsem úplně klidný, protože já jsem absolvoval všechny předvolební debaty s těma velkýma lídama tady těch kolegů, co tady sedí. A když se vezmete zpětně, ani jeden z těch lídrů, z těch předsedů těch uskupení neřekl, že bude lockdown, že něco bude zavírat. Na všechno máme plán, všechno bude fungovat. A já teď úplně nechápu, vidím vyjádření pana Válka, vidím vyjádření nastupující možné vlády, odstupující vlády, ale nemají žádný plán, s ničím jiným nepřicházejí. Přicházejí pouze s očkováním, přicházejí pouze s testováním, s trasováním. To pak nechápu, proč se tady rok a půl hádá vláda s opozicí, proč to netáhli za jeden pro vás. Když stejně jiný plány mají. A je to jeden důvod, já s těma občanama mluvím hodně, je to jeden z důvodů, proč pro očkování je to, že tomu prostě nevěří. Nedůvěřují politikům, nedůvěřují vládě a nedokázali jsme to těm lidem jasně vysvětlit. My jsme jak lovci mamutu. My jsme ulovili mamuta, sežrali jsme ho, teď jsme 3 měsíce čekali, úplně zase vyhladověli, ale bychom to využili k tomu, že to vyhodnotíme, nastavíme. Já teď neslyším plán na školy, já neslyším to, co se školy, třeba u nás v městě je 14 tříd zavřených. Já vám ho řeknu, pane Šlachto, ten plán je, nejsou. Že se doufá, že se to přežene. Jo, že to nějak zabere, že lidi budou nosit respirátory, že to samo o sobě nějak jako poklesne, protože odvaha k tomu omezit sociální kontakty lidí tady teď prostě ale to, není. Ale jo, to, každá předvolební debata, Fiala, pan Babiš, nebude lockdown, nebude nic, na všechno jsme připraveni. Já jenom říkám občanům, puste si, co bylo před měsícem a puste si to teď, co je po měsíci. Dobře, pane Pavelko, vy jste nejmladší starosta v České republice. Vy určitě využíváte toho, že starostové jsou populární. Mimochodem, teď jste se pěkně rafli s těma pirátama, že jste vy starostové malých měst je přeskákali, ale mě to úplně jako nepřekvapuje, jo, protože dřív lidi milovali, když měl někdo před titulem MUDr a když někam kandidoval nějaký MUDr, tak měl skoro jistotu, že bude zvolen. Když udělal MUDr rád ten průšvih s těma 7 milionama, tak ty MUDři už tolik nefungují, za to fungují starostové malých měst. Jo. A když tady sledujete tu debatu, vy jako mladý starosta vrcholových politiků, no. Já si myslím, že skutečně se nějakým způsobem znovu toto léto ztratil čas. My jsme měli čas se připravit a úplně jsme ho dobře nevyužili. Občané v malých obcích, jako je třeba ta naše, která má 500 obyvatel, tak jsou určitě jinak důvěryhodní k tomu, když vidí reklamu v televizi, jak jste řekl, nebo výroky politiků, kteří se hádají, nebo když jim zavolá jejich praktický lékař a vysvětlí jim to, což se samozřejmě mohlo dít v mnohem větší míře a rozhodně by to pomohlo
Já jsem tady na to upozorňoval mimochodem. Víte, že lékaři teď byli motivováni, myslím, 380 korunami za vakcínu podanou svému pacientovi, což se ale ukázalo jako nedostatečné. A kdyby se ty peníze, které byly na tu televizní reklamu, dali těm praktickým lékařům, tak jsme možná mohli být někde jinde. To je jenom takový jako nápad. Byl tady nějaký problém s distribucí těch vakcín a tak dál, to samozřejmě je pravda. Na druhou stranu rozhodně šlo těmito prostředky dávat víc, aby se to dostávalo co nejvíc na tu subsidiární úroveň malých obcí. A ty opatření se samozřejmě dotýkají i občanů na obcích, že? Tak zažili jsme to s kompenzačním bonusem a s různými jinými dávkami a to se dotkne i rozpočtu obcí, ne dobrým způsobem. Pane Kupko, trošku jsem do vás vrtal, že jo? A pan Šlachta taky. Taky, tak já na pan to musím taky, tak. Říkáte, jaký máme plán? Tak já jsem ho tady zmínil. První krok. Nic nového. Zmínil jste to, co, o čem všichni mluvíme tady celý 3-4 měsíce. A já jsem vám teda úplně neskákal do řeči, ale vy to teď máte asi jako nový projev nové politiky. Vy ho máte pořád stejný. Ne, ale pane Šlachto, počkejte, ale fakt, jo, teď má slovo pan Kupka, tak já vám ho dám za chvilku. Jo, teda až po paní Horský. Ale. V čem jsme přišli s novými věcmi? S adresným zacílením na ty, kteří jsou v rizikové skupině a pro něž to onemocnění může mít opravdu nejvážnější dopad. To je přece věc, která je důležitá, která je nová. S jasným odhodláním tohle provést adresně. A to bohužel pojišťovny zatím neudělaly. To je pravda. Další významný krok je opravdu větší zapojení praktiků, protože tady já se shoduji v tom, že praktici se těší důvěře svých pacientů, protože jsou k ním prostě nejblíž. A v tomto směru je na místě ono jednání s praktiky a to je další součást toho plánu. Další pane Kupka, tady ještě je posílení trasování. Já jenom shrnu ty body, aby bylo jasné, co znamená ten plán, protože myslet si, že v dané situaci objevíme Ameriku, je nesmysl. Ta výhoda toho rozumného postupu je přehlednost, srozumitelnost a samozřejmě konzistentnost v tom, že se ta opatření nebudou měnit a že budou lidem srozumitelná a že když je někdo bude vyhlašovat, jako například vláda, takže vysvětlí, proč ty kroky dělá, jaký mají význam a co od nich očekává a také řekne, jestli to očekávání se po 14 dnech naplnilo. Je jasné, že ten vir se, jak se ukázalo, chová v mnoha směrech nepředvídatelně, teď se opravdu šíří v podstatě nekontrolovaně ve smyslu rychlosti šíření, ale na druhou stranu víme také, že, a to je potřeba také zdůraznit, že počet těch hospitalizovaných je při tom aktuálním čísle úplně jiný, než byl při stejném čísle v loňském roce. Ale to je to významná ano. věc ano. i z hlediska šíření atmosféry ve společnosti. No, a já zmíním ještě jako několik dalších kroků, protože řekli jsme posílení trasovací kapacity a další krok jasno v tom, jak bude vypadat situace ve školách a tady my opravdu navrhujeme antigenní testování. Jasně, a dopovím poslední věc, už to nebudu protahovat, ale věc, která je taky důležitá a je důležitá pro všechny, kteří se s šířením epidemie museli už v těch předchozích letech porovnávat. A to je udržování si také fyzické kondice. Jako důležitého předpokladu k tomu tu nemoc překonat co nejsnáz. Jasně, ale já mám teď jenom jako poznámku. O tom trasování mluví jako každý už rok a půl. Potíž je akorát v tom, že zrovna Ausgerech hned včera oznámí ministerstvo zdravotnictví, že zrušili tu e-roušku. Před půl rokem jsme si měli všichni stáhnout, ona moc nefungovala, pak se udělala nová varianta e-roušky, která měla právě pomoct s trasováním a včera ji jako zrušili z nějakého důvodu, že prý už to není potřeba. Já nevím, to, že se mluví o trasování, je fajn, akorát za rok a půl se neudělalo skoro nic. A navíc ještě u seniorů, kteří dostali tu očkovací dávku opravdu v lednu, v únoru, odborníci upozorňují, že teď v těchto dnech klesá skutečně ta obranyschopnost a je potřeba dojít na tu třetí posilující dávku a to se prostě teď neděje. Já se přiznám, že mě vlastně jako nebaví úplně nadávat na to všechno, co předchozí vláda udělala špatně nebo neudělala. Je před námi reálně situace znovu vážná a bude záležet na tom, jak zaznělo, jak se k tomu každý jeden z nás postaví a jakou odpovědnost přijme. Tak, ale tohle je taky
součást toho plánu zdůraznit, že záleží na odpovědnosti každého z těch lidí a vnímat je. Dobře. A teď je další téma, který je důležitou svébytnou součást toho problému i toho řešení. Teď další téma, jo, energie. Jo. Já to jako shrnu. Jo. Problémem se zdá, a teď je to moje shrnutí, a teď prosím na to, paní Horská, reagujte. Problémem jsou ceny energií. Ceny energií celosvětově vyletěly nahoru. Já jsem koukal, že plyn ve srovnání s dobou před rokem vyletěl asi 15-násobně. Jo. Asi to tam nevydrží, ale tam jako to vyletělo nahoru. Ti, kteří fungovali tak, že obchodovali s energií, to znamená nakupovali a prodávali, tak se ze zlou potázali. Slibovali zákazníkům s nějakým mírou jistoty, že jim udrží ceny nízko a počítali s tím, že budou nakupovat tak, jak jsou léta zvyklí. To se jim nepovedlo a tu činnost ukončili. Jinými slovy to zastavili. To je Bohemia Energy a další ti distributoři. Milion lidí zůstalo ze dne na den ne bez dodávek proudu, ale bez platné smlouvy. Nastoupili podle zákona ty dodavatele, ty poslední instance, který se s tím jako nepárali a říkali, helejte, vy teď jste tady u nás, ale my nevíte, jestli tady budete půl roku, měsíc nebo 14 dní, takže my vám napálíme tu zálohu na listopad takovou, aby jsme nenesli vůbec žádný riziko, protože vy nám taky za 14 dní můžete odejít. Takže se stalo to, že 2,5 tisíce zálohy je 25 a podobně. Milion lidí teď jako obléhá různý zákaznický centra těch energetických společností a ptá se, volá na ty infolinky, ty jsou jako obsazený, koukají se na web, ty jim padají. Milion lidí je v nejistotě. Problémem jsou vysoké ceny. A vláda začala dělat takovou zajímavou věc a většina politiků, že začali podávat trestní oznámení na Jiřího Písaříka z Bohemia Energy, což jako je asi věc zábavná, ale problém vůbec neřeší. A je to z mýho pohledu úplně klasický odklánění pozornosti tam, kde je to pro veřejnost čitelný, viditelný, ale problém to vůbec neřeší. Promiňte za tu příkrost. Tak děkuji za popis. Já bych možná doplnila pár informací. Důležité je si uvědomit, že pokud i já jsem přišla o svého dodavatele energie, tak ono to bylo dáno tím, že tito dodavatelé jeli, my tomu říkáme, na spotovém, takže aktuálním trhu a neměli ty dodávky předem zajištěné. Takže teď, když jdete za těmi dodavateli a chcete tu novou smlouvu a nejste ten jistý zákazník, který tam přesně jak se zmiňoval, zůstane, tak oni vám vlastně dají tu tržní cenu. A možná nejde ani o cenu elektřiny, ale o cenu plynu, která teď vlastně z 90% určuje ceny elektrické energie, která raketově vzrostla. Je to opravdu velmi tíživá, já bych řekla, opravdu kritická situace aktuálně, ale má řešení a to je to důležité. To, že se podávají trestní oznámení, já si myslím, že to je svým způsobem, ano, hledání takzvaně viníka, ale je potřeba dojít k tomu, že to chování ve finále asi nebylo úplně tržně korektní, jak by se dalo očekávat, ale nic to domácnostem nepomůže. To, co domácnostem pomůže, a to si myslím, a to jsme avízovali už dávno dopředu, aby domácnosti co nejdříve se našly toho dodavatele dlouhodobého. No. A začali vyjednávat s dodavatelem dlouhodobým co nejdřív. Jak se vyjednává s dodavatelem? Jakože teď si představte, že jste paní občanka obce, kterou vede tady pan starosta, žijete sama, teď vám vyletěly zálohy na elektriku na 10-násobek. A co, jak se jako vyjednává s takovým ČEZem? Já nevím. Podle mě se s ČEZem nějak nevyjednává. To prostě zavoláte na tu zákaznickou linku a oni vám řeknou, my vás chceme nebo nechceme, budete platit tolik. A vy řeknete, no, co se dá dělat. Každopádně není jenom jeden dodavatel, dá se samozřejmě využít další dodavatel, takže určitě oslovit více dodavatelů a spočítat si, jak ty měsíční zálohy vypadají. A řeknu na rovinu, pro některé sociálně slabé rodiny ten nárůst měsíční zálohy bude opravdu významný. No. A tam je ta úloha státu. Pokud v něčem stát selhal, během covidu byla v rychlé účinné pomoci. Pokud se podobné selhání nemá znovu opakovat, tak teď by měl nastoupit stát a je to i současná vláda, která by měla jasně říci, jaké jsou cesty pomoci a ne, že ministerstvo sociálních věcí řekne, že nemá sociální dávku, která by řešila aktuální situaci. Já jsem tady byl minulý týden, já jsem byl úplně v Jiříkově vidění, paní Horská. Já jsem byl v Jiříkově vidění. Já jsem slyšel tady od paní Maláčovy, že máme dávky hmotný nouzi, že se vymyslí, jak to jako udělat, že si lidi mají dojít na úřad práce a tam si to nějak začít vyřizovat. Říkám, dobře, tak to je zhruba v březnu, to budete mít hotový a co teda s tou zálohou na listopad. Pak, že se bude odpouštět DPH, což je na 20%. Z vlastní zkušenosti z mojí rodiny vím, že záloha z 2,5
půl tisíce korun za plyn vyletěla na 25, jo, tak co mi pomůže DPH. A pak začali zmateně povídat, že je potřeba pomáhat plošně a adresně a tak. A přeci řešení jednoduchý, zastropují ty ceny, teď to se přeci v tuhle chvíli nedá nic jiného dělat. Tak víme dneska z tiskové konference, že ano, budou zálohy, pozor, zálohy za 2 měsíce zastropovány. Z mého ale úhlu pohledu, je toto není systematické řešení. Toto je krizové řešení, to je krizový management něčeho, co musíme řešit akutně. A víte, kdo vede ERÚ, energetický regulační úřad? Víte to? Já to vůbec jako nevím. Já jsem o nich vůbec jako neslyšel. Když má problém nějaká banka, tak vystoupí Česká národní banka, člen rady České národní banky. Vy jste bankéřka, to je prostě regulované odvětví. Když má problém telekomunikační operátor, vystoupí Český telekomunikační úřad. Teď je obří problém a my o ERÚ vůbec nevíme. Ono to sídlí v Jihlavě, má to pobočku v Praze, je to regulační orgán odpovídající za energetický trh a nikdo netuší, kde je předseda, protože jim je to úplně jedno. Tak tam můžeme volat po odpovědnosti, no. Protože s vámi naprosto souhlasím, že to, že měli distributoři podat ohlášení o tom, jaké mají zásoby, jaké mají kontrakty na svoje dodávky elektrické energie do této neděle, mně přijde v situaci, kdy víme o růstu cen energie už dlouhou dobu velmi tvrdé zaspání a selhání toho regulačního úřadu jako takového. Ale já se vrátím těm domácnostem, protože my musíme řešit situaci domácností a tady ta úloha státu je, aby opravdu umožnila domácnostem, které mají teď aktuálně finanční problémy, aby našla a řekla mi, jakým způsobem mají žádat o sociální pomoc, aby by pomohla s tou velmi akutní sociální situací s měsíčními zálohami, které musí platit. Protože řešení, a to já často slyším i v médiích, není, že nebudu platit zálohy. To je totiž to nejhorší řešení, jasně, které bychom pane Šlachto, nesmrdí vám tam něco? Když tady jsem mluvil o profesoru Válkovi, ten říkal tak jako s nadsázkou, že čísla smrdí lockdown, jak se říkali, jsme byli kluci a hondrkovali jsme se někde na hřišti, cítíš to smrdí krchovem, jo? Tak profesor Válek řekl, jako čísla smrdí lockdownem, nesmrdí vám tady něco, jo? Ten energetický, to je regulovaný odvětví, všichni se pustili do Bohemia Energy, přičemž podobným způsobem obchodovali úplně všichni obchodníci s těma energiema. Já je nechci bránit, ale prostě to bylo, tak to bylo, obchodovali úplně všichni, ten regulační orgán to věděl, pokud se mu to nelíbilo, tak měl samozřejmě zasáhnout, pokud by v Raiffeisen Bank, Česká národní banka a dohled odhalil nějaké nepravosti, teď nechci se samozřejmě dotknout, no tak samozřejmě zasáhne, že jo. Tady nezasáhl nikdo, na mě to působí ten úřad opravdu prazvláštně, nikdo neví, kdo to vede, jsou zcela evidentně úplně nezávisí na státu. Teď je otázka, jestli nejsou závisí na někom jiným. Na ně prej nikdo nemůže, oni mají nějakou radu, sídlí v Jihlavě, nikdo za ně nemluví, nikdo se k tomu nevyjadřuje. Tady se k energetické krizi vyjadřuje kdekdo. Kromě energetického regulačního úřadu. Já možná. Promiňte, na mě to působí tak korupční, že už to korupčně jako vypadat nemůže, ale jsem asi nepříjemný. Ne, já v prvé řadě na tu vaši otázku, já jsem rád, že to trestní oznámení padlo. Na koho? Jsem rád, že jestli bude na pana Písaříka nebo bude na kohokoliv, protože samozřejmě budou tam nějaké škody a bude potřeba to prověřit aspoň ohledně majetku, tačí nějakým způsobem. Já jsem rád, že to tam padlo. To jsou zástupné věci, čím dřív, to mě to líp samozřejmě. Ale dobře, ale model obchodování na regulovaném trhu energetický. Tím byl pro všechny ty obchodníky stejný. To žádný trestní oznámení nevyřeší. Já se ptám, co to ERÚ dělalo. ERÚ se budeme bavit, jako by prováci už delší dobu, pamatujete si, kdo byl prezidentkou nebo ředitelkou, paní Vitásková, která odcházela s někým, teď je to 5 lidí, kteří to mají jakoby jada řídit. Jsem plně za. A vy tušíte, kdo to je? Plnou odpovědnost. Ne. Ne, vůbec ani tiskovou mluvčí neznám nikoho, ale ta odpovědnost, protože ten spotřebitel je jeden účastník toho tahu. A tím, že dopustili, já bych podepsal to, co říká paní ekonomka, samozřejmě k tomu pomoc domácnostem, protože v současné době bez státu nám nepomůže zastropování záloh, když těm lidem se to stejně objeví na jaře, na vyúčtování a budeme je mít zase v exekuci, budeme se vracet úplně kam. Tady musí jasně zasáhnout stát a já bych to dělal úplně opačně oproti covidu, nečekat. To, co vláda čekala, dá to je obnovu, protože když ty lidi 3 měsíce nebudou mít nebo mít teplo, co zajistíma budeme dělat. No ale pak prověřujeme, jestli někdo něco zneužije. Ne teď. Ten stát má a pája. Vy tušíte, jako je to regulované odvětví ekonomiky. O významu energetiky jako víme. Ten energetický regulační úřad s prominutím má za sebou další obří průšvih.
Pamatujete si na ty solární barony? Do dneška doznívají různé rozsudky, že tehdy tam falšovali 31.12.2013, podepisovali nějaký rozhodnutí, že ty elektrárny byly jako daný dohromady, aby získali dotace. To do dneška doznívá. Ta bývalá ředitelka toho ERÚ, ta asi 7 let po odchodu z funkce, každý druhý týden na někoho podává trestní oznámení. Na mě to působí jako úplně nedůvěryhodně. Celá ta éra energetického regulačního řadu, aby jsme se teď jako dozvěděli, že ono to jako pokračuje. Že to byl regulovaný odvětví, který po průšvihu se solárníma baronama se mělo dát dohromady, dala se tam nějaká rada toho energetického regulačního řadu. Ty na to jako dohlíželi, aby jsme se dozvěděli, že pravděpodobně to celou dobu ovládali český miliardáři, kteří si teď jako vyřizují účty, tak to na mě jako působí. Nezlobte se, to je... Já samozřejmě nemám samozřejmě ten vhled do toho ERÚ. Já tady podepisuji, co říkala paní Horská, to, jak pomoci a to, co dneska vláda dělá, že se snaží aspoň teďka krizově vyřešit, aby jsme dostali čas na to, jak to budeme řešit dál, protože tohleto opatření se dá udělat rychle. To, co vy popisujete, ano, já souhlasím s tím, že tady za to se musí dohnat někdo z odpovědnosti a ERÚ, které toto dopustilo, tak je to samozřejmě na jejich straně. Otázka je, jak když se podíváme do ostatních zemí, jak oni řeší svoji energetiku, jestli mají stejný nákup toho energetického mixu, stejný nákup té energie a řeší to za ty spotové ceny s tím, že si honí ty zákazníky potom, jak se honili u nás, jestli to je správně nebo špatně. Já tady souhlasím s Robertem Šlachtou, že je velmi dobře, že spadlo to trestní oznámení, protože tady to ta chyba samozřejmě může být na straně ERÚ, ale samozřejmě i na straně těch obchodníků s tou energetikou, jako mohla být třeba Bohemia Energy, s tím, že ty jednání jejich a těch jejich podobných prodejců také vždy nebyla úplně na místě. Ale tam si myslím, nevím, co se dělo u těch obchodníků, včetně Bohemia Energy, jenom mi přijde úplně absurdní, když vláda podává trestní oznámení na majitele firmy, která ukončila teda nákup a prodej energií, když má v ruce energetický regulační úřad, který celou dobu na ní měl dohlížet. Já tomu vůbec nerozumím. To je stejný, jako kdyby vláda nebo Česká národní banka podala trestní oznámení na ředitele banky za nějaký špatný opravný položky nebo něco podobného, když celou dobu na to měli dohlížet. Jo, no ale to... pokud přijdete na nějaké jednání, které očividně není dle zákona, tak to trestní oznámení musíte prostě podat. No ale já na to nevidím špatné. V tom případě na to měl přijít ten energetický regulační úřad už dávno. To s vámi mohu souhlasit. Pane Kupko, proč ho nevyrazí? Nebo proč to tam jako neudělají razy? Nebo proč se urychleně nezačne řešit? Protože mělo se to dohlížet, celá evidentně jsou skorumpovaný. Já jsem z té situace stejně nešťastný a stejně naštvaný jako vy. Protože si uvědomuji, mám odezvy od řady lidí, kterých se to opravdu dotklo existenčně. Pro ně to znamená denní problém, protože jim navýšili v současné době jejich dodavatelé poslední instance tu zálohu třeba 5x nebo 6x. A nebo i víckrát. To může být i 10x. A tady podle mě má nastat to, co zaznělo, a to bych chtěl podtrhnout. Výzva, srozumitelná výzva všem, ať už jednají, jak jen to nejrychleji jde, s těmi, se kterými podepíšou dlouhodobou smlouvu a hledají co nejvýhodnější podmínky, jsou v tom směru aktivní. To je první věc. Druhá věc, zajistit ze strany státu okamžitou pomoc. Sociální dávka je třetí krok, ale ta druhá věc, teď na to vláda jde zastropováním těch záloh. Já se domnívám, že je potřeba ještě udělat krok dál, že v tomhle případě je opravdu potřeba říct, že u nějakého koeficientu, násobku té zálohy stát opravdu pomůže. A teď samozřejmě složitá situace pro nás je, že nejsme v té vládě, abychom se podívali, jaké byly ty původní zálohy těch jednotlivých odběratelů a řekli, a pokud se to zvyšuje například na dvojnásobek, tak je to maximum a ten zbytek stát bude schopen zaplatit. To je důležitý krok, aby to vyvedlo ty lidi z té aktuální situace a nouze, kdy nebudou z toho zaplatit zálohy. A samozřejmě vystaví se tomu, že by v průběhu zimy se ocitli bez energie. Tohle je vážná věc a konkrétní návrh, jak tomu pomoct, pro nás důležitá věc, mít přístup k informacím, které teď nemáme. A souhlasím na závěr. Ano, ERÚ selhalo v tom směru, že nejenom lidé v oblasti energetiky, ale i mnozí jiní měli informace o tom, jak jsem se doslechl a zaznamenal, že s Bohemia Energy není všechno v pořádku už v průběhu letošního roku. A evidentně se nic nedělo. ERÚ dělalo
že jakoby tak, žádný problém není. Ale při takhle dramatickém zdražení, pokud oni nakupují a prodávají, tak dosahovali ztrát měsíčních jako v desítkách nebo stovkách milionů. To by nevydržel ani ČES, upřímně řečeno. To jako nemůže vydržet nikdo takovýhle ekonomický náraz. Ale o tom business modelu všech obchodníků ERÚ věděl celou dobu. A on to věděl a schvaloval to. Oni nedělali nic jiného, než to, co ERÚ jim dovolil. Ty mantinely přeci dává stát a vláda v tuto chvíli podává trestní oznámení na ty obchodníky a snaží se z toho vyvinit, místo aby přijala odpovědnost, že ERÚ selhal. To jsem od nikoho Já tady připomenu, a vy velmi dobře to připorovnáváte s bankovním sektorem. Já jsem to mimochodem v jednom tweetu upozornila, že zatímco bankovní sektor je velmi regulovaný, my vlastně centrální banka nám kontroluje náš takzvaný business model. To znamená, kdyby jsme tohle dělali my, tak nám centrální banka dávno zakáže fungovat. No a my nemůžeme jako půjčovat, řekněme ty peníze na účtech komukoliv, za cokoliv. Nemůžeme, nesmíme. Ten stejný režim by měl být zaveden i u energetického trhu. Ta firma, která poskytuje tyto služby, měla mít nějaké finanční rezervy. Měla by mít takzvaný, řekněme, nakoupený kapitál, nakoupenou energii daleko víc dopředu. A těch změn, a to jsou změny, které se musí teďka do budoucna udělat, je strašně moc. Ale my teď řešíme opravdu kritickou situaci. A ta musí být ta rychlá, to je kritické a krizové řízení a management. Tak, ale změny jsou velké. U vás v obci, když se na to podíváte, předpokládám, že taky celá řada lidí zasažená. Co si myslí o počínání vlády a těch firm? Tak ti lidé si svým způsobem jako rukojmí. Nechtěli se s nimi samozřejmě nikdy stát, ale tím, že nikdo jaksi neměl nad nimi ochranou ruku, což přirozeně od toho státu nebo i od vyšších třeba celků očekávají, tak to se nedělo. Jak jsme se tady všichni shodli, tak ten postup regulačního úřadu byl v podstatě nějaký, tak to je nějak neuklidňuje a nyní vlastně se snaží volat ti schopnější sami, ti třeba starší čekají na pomoc rodiny, která třeba přijede až o víkendu, aby to nějak spolu dali dohromady, někteří se obrací na nás, na radnice. A teď moc nikdo ale neví, protože stát nedal ani jasnou pomocnou ruku, ať už z hlediska jako těch financí, těch okamžitých peněz, nebo z hlediska třeba nějakého kontaktního místa, kde by se to dalo skutečně pro ty zvlášť seniory dát dohromady. Jako radnici dali před půl rokem, já jsem si to sám vyzkoušel, já nemám svůj domácnost, takže v podstatě neřeším energie sám pro sebe, ale řešil jsem to pro obec, máme cirka 15 nebo 20 odběrných míst a my jsme si teda také pomohli s energetickou manažerkou, vysoutěžili jsme na 2 roky, takže se nás to třeba nedotkne, proto třeba vidím, že to řešení odpustit daň všem není vůbec pro nás vlastně potřeba, a protože my máme vysoutěženo dobře a radši bych ty peníze, které se na nás ušetří, dal na tu okamžitou pomoc tomu seniorovi, který to teď potřebuje a kterému by měl také někdo pomoct, aby se na dlouhou dobu zabezpečil. S panem Kupkou oba dva úspěšní starostové, jo? A já když slyším teď od vládních činitelů, že, nebo nechci se vás dotknout, paní Horská, ale jste říkala, že mají jako jednat s těma dodavatelama, no já nevím, jo, spousta lidí prostě vůbec není schopna samozřejmě jednat s Pražskou energetikou nebo s ČEZem nebo s Innogy, jsou maximálně schopni samozřejmě. Jenom poslat, aby jasně, poslali nabídku, aby nečekali. Zavolat na zákaznickou linku, to asi jakoby ano, ale zase se v tom spousta lidí jako nevyzná, silová energie a megawatt hodina, no, nevím, nebylo by tady na místě jako pomoc obcí, jo, že by jim prostě pomohla nějakým způsobem srovnat ty nabídky nebo pro svoje občany jako si vyžádat nabídky těch dodavatelů a dát to lidem jako. Za mě určitě ano, ale já třeba zase vidím, že my jsme zvyklí pomáhat třeba s registrací na očkování. Tam obce hodně pomáhali, chodilo hodně seniorů, ale bylo to vcelku jasné. A já teď jsem chtěl říct, že sám jsem pro obec si radši pozval energetickou manažerku, aby mě to pomohla vysoutěžit. A také máme nějaké kapacity, že tak nemáme ani my jako obce ze strany státu třeba nyní nějaký pokyn nebo. Ne, víte, z čeho mám hrůzu, aby tady neuspěli zase nějaký ty energetický šmejdi. Z tohohle mám jako hrůzu. Jsme naši si přijali novelu zákona. Takže. Já mám teď jenom obavu, aby lidi ve stresu, že prostě dluží, že to nedokážou, nepodepsali. S těmi malé energošmejdama, jak se nazývají, tak kvůli ním jsme dělali novelu zákona, ve sněmovně ta naštěstí prošla. Takže
Tady toho já se neobávám, ale tady jasně zaznělo. Já chápu, že se nikomu nemusí líbit, že vláda se rozhodla stáhnout to o DPH a teď řeší ten krok toho zastropování. A je to samozřejmě předzvěst toho, co se bude dít dále. Ale byla to nějaká rychlá reakce na to, že jsme do nějaké krize se dostali. A protože pokud se bavíme o tom a shodneme se na tom všichni, že ta pomoc má být rychlá těm lidem, no, tak to byly nějaké základní kroky, které máme teďka udělat. Já jsem přesvědčen o tom, že ta pomoc a ta spolupráce té vlády nebo to aparátu vládního by měla být právě s obcemi, protože ty samozřejmě ty své lidi, ty své obyvatele dokáží obsloužit lépe než vláda z Prahy. Ale to si myslím, k tomu dojdeme. Ale teď jsme aspoň si nakoupili trochu času tím, že jsme zastavili DPH, zastropovali jsme ty zálohy a můžeme teďka o tom začít jednat a můžeme se dostat do toho, abychom v lednu měli už jasnou pomoc pro to, aby jsme se nedostali do těch nějakých dlouhých pastí dále. Jestli můžu krátkou reakci. My jsme zrovna minulý týden řešili s jednou paní u nás ve vesnici, které skutečně z těch 5000 vzrostla ta záloha na 25 a pokud dobře počítám, tak jestli se 20% DPH nebo 21% na tom sníží, tak tam pořád chybí docela velké peníze, které ona dneska, já to dneska nemá. Říkám, já bych řekl, že ta okamžitá pomoc měla být mnohem větší. Ale velmi krátce a pojďme ještě k dalšímu tématu. Mám na vás spoustu otázek. To snížení DPH ve skutečnosti významnou pomocí není. A já tady určitě sázím a chci sázet na to, aby ta pomoc byla adresná tam, kde je třeba a ztrát zase nestrácel sílu tím, že sníží například plošně DPH všem. Kteří mají dlouhodobě nasmlouvanou cenu a jich se to fakticky tolik nedotýká, nebo se jich to dokonce nedotýká vůbec. Takže adresná pomoc a znovu, ono to vyzvání k nabídce, to není tak složitá věc. Lidé jsou zvyklí zjišťovat, kolik stojí auta, porovnávají ceny nejrůznějšího zboží na internetu. To dneska je pořád naštěstí možné a říká se líná huba holé neštěstí. Tady je opravdu potřeba i s ohledem na to, že jde o věc důležitou pro fungování domácnosti, oslovit všechny aktuálně dostupné poskytovatele energie v místě, věnovat tomu čas a oslovit je, zeptat se jich, jste schopni nám teď dát nabídku, jak ta nabídka bude vypadat. A já souhlasím s tím, že to pro větší podniky teď není tak jednoduché, ale pořád není to úplně zahaleno mlhou, je potřeba pro někoho oni teď jako znovu. Jsou přetížený, v podstatě noví zákazníky nestojí, zákaznické linky nefungují nebo jsou obsazený, přetížený a před těma místama jsou strašlivý fronty, skoro stejně jak dřív na banány. Takhle to prostě teď je. No. Takže takový tyhle ty jako rady, že nechte si předložit nabídky. Já si myslím, že většina lidí je teď ráda, že vůbec nějakou nabídku dostane. Teda, jo. Já teda na druhou stranu mám odezvu a protože se i na nás jako na obec lidé obracejí, tak nemůžeme zafungovat jako energetiční poradci, protože to ani neumíme, ale umíme dát kontakty a pomoc s tím, kdo by byl s to jim pomoct. A to je podle mého soudu cesta a zároveň ty kroky, které jsem zmínil v sociálních dávkách o něco dlouhodoběji a okamžitě v tom, aby stát pomohl. Například i tím, že může garantovat tu cestu, musíme najít, ale garantoval těm dodavatelům poslední instance úhradu těch záloh, tak aby nedopadla na ty, kterých se ten problém tak... Pane, to vy málo mluvíte. Vy jste se tady několikrát nadech. Já tady poslouchám, všichni vědí, o čem to je, všichni vědí, jakým způsobem pomoct. Mně tady chybí také v covidu, mně tady chybí jasná komunikace vůči občanům a chybí mě to, že by měl dostat jasný fireplan o tom, co ten občan má dělat a jakým způsobem má postupovat. A bavíme se úplně o covidu, o tom stejně o očkování, neudělíme stejnou chybu. Jestli máme energetický regulační úřad, dostal nás tam, kde jsme, tak bych očekával o tom, že se budeme řadit a budou ti občané vědět, ať to je nabídka, ať to je DPH, ať to je těch činitelů je mnohem víc, kde jim těm občanům můžeme pomoct, samozřejmě od státu. Ale je velká pravda o tom, že my se tady bavíme o nakupování elektřiny, bavíme se venku, se bavíme samozřejmě na bojze, jaká je cena, všechno, ale pořád se bavíme o nějaké regulované, to dělá 50%, to dělá nějaká regulovaná tady složka, která je tady na našem území. Tam je EU taky. A my sice, když budeme zvedat, budeme doplácet stát, a těm velkým hráčům to stejně zůstává, ČEZům, EONům, všem zůstává, tak pojďme se podívat na marže těch velkých hráčů, pojďme se podívat, kolik z toho mají, kolik mají z těch 50% té druhé regulované složky. A měli by se na tom podílet těm občanům taky.
A pojďme se teda bavit o tom, jestli jsme schopni a jestli jsme schopni ušetřit i tam 10% třeba, ať ti velcí hráči to počítí taky přece. No to sice je možný. Stát budeme doplácet, ale stejně to doputuje zase těm. Takovýhle obrovský otřesy, paní Horská, takovýhle obrovský otřesy na trhu vždycky někomu jako vyhovují. No. Z mýho laického pohledu, teď je milion lidí ve stresu a milion lidí musí podepsat nějakou smlouvu velmi jako rychle. Slovy klasika, není čas zjišťovat přesně všechno, jak to má být. Není čas si všechno pečlivě porovnávat. Vidíme, že obce se snaží, ale taky mají omezený kapacity. Komu to vyhovuje? Já mám pocit, že teďka moc těch nenajdeme, kterým to vyhovuje, protože sám ČES, myslím, že je také pod tlakem, protože on musí přijmout právě ty domácnosti, které přišly od svého dodavatele. A můžeme se tady bavit o té složce, která je poplatek za, ano, jističe, za převod, za sítě jako takové. Tam si myslím, že přesně funguje ten regulační úřad. Je tam 9-10 půl. A bavme se také o tom, jestli i ostatní společnosti, já jako nechci strašit, ale je dost možná, že nejsme u konce krachu ostatních dodavatelů. No určitě ne. Na jejich marže nelze určitě plošně. Ty obchodníci budou selhávat jeden po druhém, to není. A bavme se také, co vlastně stát také má z té ceny, že to není jenom DPH, ale to jsou také příspěvky na obnovitelné zdroje, o kterých se také hovořilo, že se odpustí minimálně na to krizové období, což si myslím, že pro ty sociálně slabé domácnosti může být opět to sice 1500 korun, jestli si pamatuju dobře z celkové zálohy, ale i prostě 1500 korun se počítá. Takže těch prostorů, kde se dá hledat prostor, kde by se to absorbovalo, je vícero. Ale to je to krizové řízení. My musíme pak i přemýšlet o tom, jak to změní, aby se toto neopakovalo. Aby mezi náma ty ceny energií nepůjdou zpátky na ty úrovně, kde jsme byli zvyklí před covidem. Je nutné tohleto si říct dopředu a také upozornit lidi, že budou muset přemýšlet o tom, jak být, řekněme, energetičtěji úspornější a hledat i úspory u sebe. Pane Kupko, úplně poslední slovo, pořád s tím otravuju, já vím, ale s tím ERÚ. Na mě to působí jako dojmem, že je to opravdu zlobovaná instituce a že stát by v tuto chvíli měl velmi rychle zasáhnout, tak aby ERÚ, energetický regulační úřad, měl širší pravomoci, aby skutečně kontroloval, aby garantoval nějakou stabilitu trhu. Tak jak se to třeba povedlo u České národní banky v dohledu nad bankami. Pamatujeme si v 90. letech, kdy podobné špatné business modely vedly ke krachu mnoha bank v těch 90. letech a stát zasáhla, Česká národní banka získala nový kompetence a teď už se to prostě stát nemůže. Mně to připadá jak deja vu teď s těmi energiemi. Je to normální klondajk, máme také obrovské množství energetických miliardářů. Když si vezmete seznam prvních 30 nejbohatších Čechů, tak z toho 15 je energetických. Jo. To není normální přeci. Já myslím, že teď první krok, který má udělat i současný minister průmyslu a obchodu a nepochybně ten, který přijde s novou vládou, že bude mít reálně plán kroků ERÚ, nejenom pro tu současnou aktuální situaci, ale i proto, aby zabránil případným dalším problémům jiných dodavatelů v budoucnu, v těch nejbližších měsících. Tohle to má být jeden z prvních kroků a ten plán má veřejnost vědět. Má vědět, že ERÚ udělá teď to, to a to, aby zabránilo možným dalším komplikacím, které dopadnou na lidi. Tak to je moje první odpověď. A samozřejmě, že následně na to velmi rychle analyzovat, kde ERÚ udělal chybu, kde ho tlačí bota. A pokud opravdu jsme v tuhle chvíli, a tady to přesvědčení vládne, s jistotou, že tam opravdu selhali, tak z toho vyvodit reálné dopady na to, jak ten úřad vypadá a jaké má vedení. To podle mě je v tuhle chvíli naprosto nezbytná věc a bude to čekat budoucí vládu. Dámo a pánové, já bych si s vámi povídal, ale náš čas nemilosrdně vypršel. Já vám moc děkuju za vaši energii, za vaše odpovědi a za to, že jste do studia přišli. Děkuju. Díky za pozvání. Energie byla zdarma. Vážení diváci, vám děkuju za pozornost.